Trasmaster neusíná na vavřínech a přináší další volant do své nabídky. Trasmaster TSXV a kooperace se Sparkem je opět tu. Hezký dobrý den, od mikrofonu vás jako již tradičně zdraví Balonek a v dnešním videu se podíváme na volant, který Trasmaster uvedl na trh a tímto volantem pokračuje ve spolupráci se Sparkem a přináší tak unikátní záležitost pro simulační závodníky. V nedávném videu jsme si představili addon Sparko E383. Pokud jste toto video neviděli, můžete se na něj zpětně podívat a v tomto videu jsme si řekli, že Trasmaster udělal krok k realitě a přináší pro závodníky repliky volantu z reálného závodního vozu a dalším krokem je právě volant TSXV. K volantu TSXV tak tedy dostáváte repliku volantu Sparko P310 a můžete si ho užít na svém PC a nebo Xboxu. Samozřejmě musím zmínit, že tento volant vychází z modelu Trasmaster TSPC, který byl primárně jen pro PC, kdežto TSXV je rozšířen i pro použití na Xbox. Pojďme se tady úvodem podívat na obsah balení vašeho případného nového volantu. Trasmaster si opět vyhrál s grafikou krabice, která nejenom je velmi úhledná, ale zároveň nás informuje o tom, že celý volant spadá do ekosystému Trasmasteru a můžete tak použít další různé vybavení a tento volant ještě vylepšit či doplnit. V krabici potom tedy nalezneme základní tělo volantu, addon neboli repliku Sparko P310, montážní klips s kličkou, trojpedálovou sadu, brake mod pro silnější odpor brzdy, manuál, USB kabel pro připojení, zdroj napájení a jako poslední věc absolutní novinku od Trasmasteru, a to polepy na tlačítka vašeho addonu. Když se tedy podrobně podíváme na jednotlivé součásti balení a začneme tedy se základnou volantu, tak zde jasně vidíme, že základna vychází z již zmiňovaného modelu TSPC a tvarem je tedy naprosto úplně přesný. Ale kde udělal Trasmaster změnu u tohoto modelu je designové vyhotovení. Celé tělo a také set volantů je velmi hezky sladěno do temné černé barvy, doplněné krvavě červenou. Červené tak máme nejenom boční průduchy větrání, ale i horní kryt těla, který je opět z broušeného hliníku a v krásné metalíze. Červené linky už tak jen hezky doplní tento povedený design. Na zadní straně samozřejmě nalezneme připojovací konektory pro napájení, pedály, USB port a také pro řadící páku pro použití na konzoli Xbox. No a v neposlední řadě také výdech, ventilace, chlazení. V přední straně dominuje upínací systém vyměnitelných addonů, kontrolky a pár volných tlačítek pro vaše použití. Aby tělo nebylo osamocené, tak ho samozřejmě můžeme osadit právě největší dominantou celého setu a to je věnec Sparko P310. Tento addon je zatím exkluzivně pouze pro tento set a není možné ho koupit samostatně a o to větší cenost kupce dostává. P310 je v netypickém tvaru oproti standardnímu kulatému addonu a jeho maximální průměr je lehce přes 30 cm, je tedy větší zhruba o 2 cm než standardní addony od Trasmasteru. Netypické useknuté tvarování dává addonu nádech exkluzivity a semišový potah věnce jen tento dojem podtrhuje. Věnec má velmi příjemnou přilnavost, ale určitě bych doporučil hned od samotného začátku používání nasadit rukavice, protože tyto potahové materiály samozřejmě podobně jako Alcantara trpí na tzv. Oleštění od spocených rukou. Trasmaster na addonu použil stejně jako u R383 nová tlačítka s velmi nízkým, ale tuhým stiskem, která velmi pěkně reagují na použití. Tlačítka jsou hezky dostupná bez sundání ruky z věnce volantu a to i přes jeho větší průměr. Osový kříž je zde nahrazen mini joystickem, který ocení i konzoloví hráči pro pohyb v nabídce. Středu věnce dominuje nápis Sparko a okolí je doplněno imitací karbonu. Jednou z dalších novinek, které už jsme nedávno viděli u addonu R383, jsou přepracovaná pádla řazení. Nejenom, že jsou mnohem větší, ale opět jsou dvoudílná, což umožňuje jezdci plně přizpůsobit vzdálenost pádla od kraje věnce podle délky prstů každého jednotlivce. Tohle je opět velmi dobrý krok od Trasmasteru vstříc zákazníkovi. Stisk pádel je s příjemným odporem a zpětnou odvezou hezkého cvaknutí při zařazení. Samozřejmě, jelikož je model TSXV plně modulární, můžete si k setu dokoupit třeba F1 addon, anebo nějaký plně kulatý volant pro specifické účely hraní.
Další zásadní změnou oproti modelu TSPC je, že v tomto setu máte trojpedálovou sadu a nic vám tedy nebrání volant i hned používat. Pedály jsou standardní model T3PA, který známe již z řad T300 anebo T150 Pro. No a máte tedy k dispozici plyn, brzdu a spojku. Pedály mají v základu v celku příjemný odpor, který můžete vidět zde v mém porovnávacím testu. Ale za mě bych určitě doporučil neváhat a ihned po rozbalení nainstalovat přibalený brake mod, který potom simuluje reálný chod brzdy s větším odporem. Pedálová sada je modifikovatelná dále v posuvu do šlapu do stran a na zadní straně nalezneme montážní otvory, průvlečnou drážku pro ukrytí kabelu. Spodek pedálu má opět pogumované nožičky pro větší stabilitu na podlaze. Dále tu máme napájecí zdroj v provedení tvaru turbodmychadla, také který známe již od modelu TSPC. A určitě bych ještě chtěl zmínit poslední zásadní a důležitou věc. A to jsou polepy tlačítek addonu, které tady doposud ještě od Thrustmasteru nikdy nebyly. Můžete si tak holá tlačítka polepit předem definovanými polepy pro vaši jednodušší orientaci při závodění. Za tuto doplňkovou drobnost obrovitánský palec nahoru. No a po představení obsahu si tedy pojďme říct, jaký je volant TSXV a komu bych ho případně doporučil. Jelikož základní báze volantů a její vnitřnosti je vlastně volant TSPC, tak můžu zrekapitulovat, což už jsem říkal u tohoto modelu. Zpětná vazba je na opravdu vysoké úrovni. Volant dokáže kreslit i ty nejjemnější efekty okruhu či šotoliny, po které váš virtuální vůz právě jede. A to i při zachování opravdu vysoké síly force feedbacku. Volant tedy netrpí efektem toho, že při vyšší nastavené vazbě ztrácíte jemné efekty a poskytne tak velmi dostatečnou sílu, odporu i pro velké siláky. To vše je opět doprovázeno velmi kultivovaným a tichým chodem ventilace chlazení volantu a stejně jako model TSPC je TSXV jeden z nejtichších modelů od Thrustmasteru. Můžete si poslechnout sami. Exkluzivní addon Sparco P310 nejenom, že velmi hezky vypadá, ale také se velmi pěkně používá. Zde jsem neměl pro závodní účely absolutně žádnou výtku. Kdybych jen chtěl ale vypíchnout důležitou informaci, je to, že lidé, co chtějí tento volant pořídit pro primární účely použití na simulaci kamionu, tak by měli počítat s trochu atypickou rotací o 1080 stupňů. Tím, že addon má useknutou horní a dolní část, tak rotace o více otáček v ruce působí jinak než u úplně kulatého addonu. Není to výtka, ale spíše menší upozornění pro případné pořízení. Je jasné, že tento addon je primárně závodního zaměření a tak v rally, ve formuli anebo GT vozu bude svoji roli plnit na výbornou. Pedály plní v svoji funkci tak, jak mají a pokud si je hráč doplní brake modem, tak se do nich může i pěkně hezkou silou opřít. Celý volant funguje tedy jako spolehlivý set a jezdec si musí rozmyslet, co je pro něj prioritou při nákupu. Chci použít lepší pedály anebo pedály jiné značky, tak mohu sáhnout po modelu TSPC. A nebo chci kompletní set volantů s pedálovou sadou a exkluzivním addonem od Sparka, tak pak je tu právě TSXV s možností použití dokonce i pro Xbox. Tyto moje poslední slova jsou i vlastně odpovědí, komu bych tento set doporučil. Určitě jezdci, co hledá nový set pro svoji konzoli Xbox, anebo PC. Určitě jezdci, co míří do vyšších vod závodů a simulace, anebo prostě jen jezdci, co hledá špetku originality, exkluzivity, který tento model přináší. No a to byl tedy můj pohled na volantový set Thrustmaster TSXV. Pokud jsem vám pomohl v případném rozhodování, tak jsem rád a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Hezký den, mějte se a naschledanou.